Takže lidi, tohle je oficiál song Biggie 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 Když jsem viděl poprvé ty dva Biggie, tak jsem si řekl Biggie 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 Ahoj lidi, já jsem Mates Pes a houbičky jsou lepší než Biggie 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 Biggie. Mates Pes sice není tupý, ale Biggie Biggie pijou jenom ti chytří. Biggie Biggie Meníčka taky nejsou špatné, ale healují jenom 50 HP. Takže Biggie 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 Takže lidi, toto je konec dnešního songu. Dejte odběr, like a zdar.